Klára Isová. Ahoj. Teď zdravím. Čau. Dobrý den. Klára Isová je několikanásobná nominovaná na Českého lva, jednou držitelka, říkám to správně. Ale jestli chytáte zahraniční stanice, třeba National Geographic, tak ji můžete vidět ve filmu Killing Jesus, říkám to správně. 3,7 milionů diváků při premiéře. Přemýšlím, který český film měl takovou sledovanost? Mm-hmm. Nenapadá tě? Těch je spoustu, ne? 3,7 milionů? Při premiéře? Jo, v televizi? No to asi ne. To asi ne. To asi ne. Prosím tě, tohle byl mezinárodní film, mezinárodní koprodukce. Ty jsi tam byla, nicméně produkoval to Ridley Scott, režisér Vetřelce a tak dále. Tebe přišli jak na tebe? Na mě přišli tak, že já jsem dělala vlastně casting přes svého londýnského agenta. Ty máš londýnského agenta? Já mám londýnského agenta, no. A jak se ohání? Hodně. No. Takže hraješ ve světě častěji, než jsi doma? Ne, my jsme začali spolupracovat loni v dubnu a tohle to byl nějaký můj šestý casting v pořadí asi. A to vyšlo. To vlastně byla první věc, která mi vyšla přes toho londýnského agenta. Jak to vypadá? Tak přijedeš někam do pouště, předpokládám? Ne. No, normálně se nejdřív natočím tady v Čechách, přijde mi vlastně... Takový selfiečko. Přijde mi text, přesně tak, přijde mi popis té role, přijde mi popis toho projektu, naučím se to, pošlu to, když se to líbí, tak pak člověk jede třeba na druhý kolo, na takový callback, tak to už jsem pak jela do Londýna, aby mě viděli osobně, abych se potkala s producentama a s režisérem, který to se mnou pak si hrál na zkoušku. No a když to vyjde, tak už pak člověk jede rovnou za tou prací točit někam do světa. Tohle to si točila tuším v Maroku? Přesně tak, v Maroku. To je takové jako město, kde se vlastně všechno točí, jsou tam filmové ateliéry, Atlas Studio se to jmenuje, jsou tam různé lokace postavené v té poušti, tam to má dlouhou trvanlivost, protože je to tam tak zakonzervované v tom písku, takže člověk tam může navštívit ty lokace, kde se točil Gladiátor, kde se točila Kleopatra, kde se točil Asterix Obelix, takže i turisti tam jezdí, aby si to jakoby prošli, že to je taková atrakce. No a já jsem zjistila, v té době se tam točilo pět jiných amerických filmů. Jeden byl King Tut s Benem Kinsleym a na tomhle filmu dělal český zvukař, Romča. Takže zvukař Romča a Isová tam byli. Toho jsem potkala po třech týdnech a bylo to skvělý, protože už jsme nevěděli, co tam máme jíst, tak mi udělal Romča po třech týdnech český bramboráky, takže to bylo krásný. Takže takhle se natáčí ve světě. Taky, tak. No a ty jsi tam hrála Máří Magdalenu. Přesně tak. Krásně, můžete se podívat, je to na internetu, je trailer k tomu. Vypadáš úplně jak Máří Magdalena. Ty jsi měla mít takovou doživotní roli možná. Ty když si jenom vezmeš takhle ten šátek. No, já mám takový štěstí. Já musím říct, že jsem hrála panenku Marie v Anděl Páně v pohádce. A teď Máří Magdalenu, tak mám takovou hezkou sérku, musím říct, že mě to baví. Pana Marie, potom prostě zvuka, kam to půjde dál? Děkuji. Ano, děkuji. Tenhle ten film tady poběží? No já myslím, že už běžel na jakoby český stanici National Geographic. Já teda to nevím s jistotou, protože jsem předpokládala, že mě po případě někdo zavolá, abych sama sebe nadabovala. Ale to se stává velice málo kdy, i když jsem třeba tady točila pro jiný zakázky jako americký, tak pak to tady třeba nějaká televize jakoby odkoupí k vysílání, ale vždycky mě daboval někdo jiný. Takže... Kdo tě daboval? No třeba Simona Vrbická mě dabovala do Narnie, ale tam to bylo jedno, tam jsem nebyla poznat, jo? Tam jsem hrála takovýho tisíc let starýho ptáka, takže tam byste mě opravdu nepoznali. To mi dělali takový jako special make-up effects, takový jako těžký make-up. Mimochodem, Killing Jesus mělo větší sledovanost na National Geographic nežli Killing Kennedy. Jo, to je nějak, opravdu v té historii asi o třetinu větší počet diváků, takže... Jesus je populárnější zkrátka. No, tak má muzikál, že jo, takže to si budem povídat. Prosím tě, ty to teďko točíš hodně. Koukal jsem, že budeš točit Lídu Bárovou, Miladu Horákovou, nebo ve filmu Milada Horáková. Takhle ta historie teďko tě nějak provází. Přesně tak, historie, i když v té Lídě Bárový mám roli novinářky a to je vlastně role jako současný jako ženy novinářky, která vyslýchá už tu stárnoucí nebo vede rozhovor s tou stárnoucí Lídou Bárovou a s ní tak společně rekapituluje ten její život. V Miladě Horákový budu hrát její sestru Věru, ale ještě mezi tím si střihnu pohádku Řachanda, tam budu hrát paní Lesa. A bude to Řachanda? No doufáme.
Zábavná pohádka. Ano, ano. Ty už nám dlouho chyběly. No ale do toho hraješ i divadlo. A mně se strašně líbilo, že jsem tě viděl v představení Kabaret Caligula, v představení Panzerfaust. Co? Že jsi hrála v představení. V paláci Akropolis, když tam půjdeš, když se pojáš do programu, tak tam dávají... Ne, tak v tom nehraju. V Panzerfaustu nehraješ? Ne. Ne. Tak to jsem tě viděl ne, s někým jiným. Musím, já to musím vzít zpátky, já hraju v Panzerfaustu. Jo, ona mi říká, že bude předtím vtipná. Počkej, ty to neřeknu. V Panzerfaustu, v Kabaretu Caligula hraju, ale přišli mě tady zkontrolovat mý spoluhráči, teda i podpořit, a já jsem řekla, že neřeknu ani slovo, ale tak jako jo. Hraju v tom strašně ráda samozřejmě. 26. 27. dubna máme poslední představení, už to bude derniéra, takže přijďte. A 26. mám narozeniny, mám takovou prosbu. Minule jsem si přála za všechny, samozřejmě nejenom za sebe, ale za celý soubor, že bychom chtěli jako zažít konečně poprvé v životě standing ovation. Jo, takže jsme to vyhlásili na Facebooku v rámci prostě představení. Klárka má narozeniny, bude na jevišti, tak jako pak nám prostě zatleskejte ve stoje. No tak musím říct, že jako asi tak 20-30 lidí se teda zvedlo. A odešlo. Tak, ne, jako všichni tleskali, ale zbytek se styděl a tady byli opravdu jako, že nám chtěli splnit ten náš sen. No tak úplně to nevyšlo, tak teďko budete mít druhou možnost po roce 26. opět hraju na svoje narozeniny, tak doufám, že celý sál bude stát a zažijem konečně ty standing ovation. Slyšeli Aha, jste, poznamenejte nebylo vtipný. Ne, to bylo moc vtipný, to se mi strašně líbí. Ne, mně se líbilo, že to je představení, kde ty jsi jediná profi herečka. Mm-hmm. A jsou tam nadšenci, nechci říkat amatéři, to zní tak jakoby nehezky, ale jsou to nadšení amatéři. Můžou reagovat, jsou tedy v publiku. Spokojení jste s tímto oslovením, kluci? Hrajou výborně teda, musím Já říct. Já si myslím, no. Jsem tě mezi nimi ani... Jste spokojení? Jo, děkuji. Já jsem mezi váma ani tu Kláru skoro nepoznal. Jak jste hráli dobře? Nebo ne. Naopak? Ale jak na tebe přišli? Jak na mě přišli? No, prý si udělali takovej seznam hereček, asi pět jich bylo, já jsem byla teda na prvním místě, To ti říkali? No, to mi tak pak jako říkali. To se tak dělá? Ne, nebyla jsem prostě jediná. No, tak těžko říct, na jakém místě jsem byla, no, tak nevím, nebudem rozvádět. Ne, pak tam byli ještě jiný a o mě si tak mysleli, jako že to nevezmu. No, a já jsem to i měla v plánu nevzít, ale já jsem si přečetla první verzi toho scénáře, já jsem v té době nechtěla zkoušet žádný divadlo, ale ten scénář se mi tak líbil, byl vtipnej, že jsem si říkala, že do toho musím jít. Já vím, že jste potom na to sehnali peníze na nějakým crowdfundingovém serveru, kde jsi natočila překrásný takovou upoutávku na to, kde hraješ drsnou gestapačku. Přesně tak, gestapačku. Což to šlo strašně krásně, hned jsem z toho měl strach, ale asi to muselo být i při zkoušení, protože já jsem našel krásnou větu, že tě strašně s amatéry bavilo jejich neustále žertování, které tě občas nebetyčně vytáčelo, takže si několikrát musela hodně nahlas zařvat, držte hubu, vy debilové. Takhle si zkoušíš s amatéry? No, abych vám to jako vysvětlila, ten proces zkoušení trval asi 9 měsíců. My jsme jezdili na takový prodloužený víkendy, kde jsme měli intenzivní soustředění. To znamená, že přes den jsme zkoušeli, kluci dopisovali scénář, pak jsme to zase vyzkoušeli, ty scénky, jestli to funguje a tak dále. Probíhalo první soustředění, první den, všichni jsme byli takový jako nervózní, neznali jsme se, kluci se chovali velice hezky, slušně, gentlemansky, otvírali dveře a tak dále my. Židli, jako mi dali, nesli mi v oběd. Prostě nádhera. No, ale jsou spolu už, znají se od Gimplu, takže už se znají strašně dlouho. A ten jejich humor je opravdu takový jako vytříbený a ta komunikace jejich taky, takže se samozřejmě neudrželi a najeli na ten svůj režim, který je takový jako všechny ty sprostý slova, co tady v češtině. Jo, takhle ty změníš. Jako, tak ta frekvence je tam tak jako strašně jako častá, no, takže já jsem se musela přizpůsobit jim, že jo. To nešlo jinak, já jsem chtěla být za tu holčičku, za tu křehkou, ale to nešlo, takže jsem musela prostě... Takže původně jsi chtěla říct tiše chlapci a místo toho z toho byli držte huby debilové, jo? Přesně tak, no a na to oni tak trošku slyšeli. Jo, takže jsi... konečně mě uslyšeli a začala nějaká spolupráce. Po jaký době jste zhruba začali takhle zkoušet? Hnedka druhý den. Takže pak jste mohla stát taková hvězda souboru. Jsem hvězda souboru, kluci.
No. Když byla na prvním místě. Tak takhle oni projevují cit k ženám, ale jo. Dobrý, teď jsem přišla, potkala jsem je dole a co mi to řekli? Jsi nějak zubla? Ne. Jsem řekla já. Jo, to jsi řekla ty, já jsem to nepoznal skoro. Ale jsi měla vždycky dobrou postavu, kozy dobrý, zadek taky. Tak takhle se mnou oni mluví. Aha. A ten... Kozy tak akorát. Tak ty dobře. Si přidáváš takhle, jo? Ježišmarja. Jsem myslel, že jako herečka ses naučila text, co ti chlapci dali a... Ne, když ty už to huby měníš. Vy debilové. Jdem dál. Počkej, ale ty jsi začínala svoji divadelní kariéru s Jiřím Kornem, takovej gentleman, slušný člověk. Jirka, jestli... Nevím, jestli se to o něm ví veřejně, ale on je takový puntičkář a... Takový precizní, je i na čistotu velice. A my jsme hráli v divadle A Studio Rubín, což je prostě žumpa. tam jako v té době, teď už je to trošku zrekonstruované, ale v té době ta šatna vypadala, že fakt jako velká špína a záchod společný s divákama. Takže my jsme před tím představením nemohli. A to většinou ty herci mají to pnutí a potřebují tisíckrát jít na záchod a tak dále. No a teď to nešlo. Ježiš, tohle to vlastně nebudu říkat. Ne, to neříkej. Teď už to dokončí, ale po druhý už to neříkej. No nic, tak... No počkej, tady nejsme v kufru jako další. Tady před ně dohádáme, no takže Jiří Kornslo byl takový... Zkrátka, my jsme prostě 20letý holky, bylo nám to tak všechno nějak jako jedno. Jako ten punk tam. Jako, že... Byl to punk, my jsme se chovali trošku punkově, kostýmy špinavý, smrděli, že jo, a my vždycky, no, to je dobrý, to do příště ještě vydrží, jako do příště bylo třeba za měsíc. Tak Jirka, ne, já vám to vyperu, no, tak jako když chceš, tak jako na. Takže Jirka nám jako prál, žehlil a všechno, takže jako... A ty jsi taková ta pečlivá, ty jdeš na... První čtenou šumíš text? To není dobře umět jako text na první čtený. A na který je to dobrý umět? No, tak jako když už jdeš do toho prostoru. Při tý čtený, když přijdeš a máš zafixovaný ten text nějak, tak pak už si s tím tolik nemůžeš jako hrát, tak je to dobrý většinou objevovat. Uh-huh. Tak pak do toho prostoru, když už jdeš a už zkoušíš s tím kolegou, tak je dobrý to umět, aby si byl zase svobodný, mohl se svobodně hejbat a hrát si s tím. No já se ptám, protože o tobě je známo, že ty strašně prožíváš ty role, nosíš si to z domova, domů si to nosíš. Dokonce mi někdo vyprávěl, že když jsi točila Medvídka, kde hraješ takovou neúplně vyrovnanou dívku, řekněme, psychicky, takže celý štáb měl pocit, že jsi úplně magor. Že to bylo tak přesvědčivý, i když padla ta poslední klapka toho dne, tedy natáčení. Já myslím, že je to spíš výjimka, že bývám spíš otevřená, že tohle to byla taková jedinělá situace, kdy jsem hrála postiženou, měla jsem na to strašně malou přípravu, protože původně to měla hrát úplně jiná herečka, takže mě oslovili pár dní před natáčením, abych vlastně víceméně zachránila situaci. Ale hezky jsi zachránila. Děkuju. Ale a tak to mě tak jako nutilo tato role se udržet jakoby tak jako nekontaktní s ostatníma a být víc v sobě. A pak až na dotočný teda někteří ze štábu lidi, co mě neznali, říkali: "A ty jsi taková jako přátelská v pohodě." Ty i mluvíš. No ty i mluvíš. No, ale to není to. Takže není nevžíváš se, už se odnaučila nechat jakoby v divadle nebo na plasi tu roli. To mám pocit, že už umím docela dlouho, že si to domů nenosím, že přijdu domů, ono to i obtěžovalo hodně jako ty spolubydlící, jo, a partnery, protože člověk co pak... říkali? Už zase si ji přitáhla, tuhle tu holku, tu nebo? No víš co, ono pak já občas, když je člověk celý den v divadle, nebo točí do toho, pak ještě hraje, tak už je tak vymluvený, že přijde domů a mlčí, jakoby, no. Že už nemá potřebu nic sdělovat, žádný emoce ze sebe vydávat, že je vydáno. Takže občas jsem narážela na nějaký problémy, no. Takže jsi seděla doma a buď si mlčela, nebo nemluvila? Teď jsem to pochopila? Jo, já myslím, že jsi to pochopila velmi dobře. Mlčela nebo nemluvila, hezký. No jak na to se dá taky jakoby samozřejmě psychicky nějak odbourávat. A já jsem myslela tady na to, že ty jsi strašně dobrá. Jakože ty se tak jako zabýváš, že ty máš energetického poradce a ta ezoterika, že to tě docela baví. To mě hodně baví, no, ale to úplně nesouvisí jakoby s těma rolema, i když to spíš souvisí, já nevím, s prací sama na sobě, zbavování se nějakých starých traumat, strachů a tak dále, tak to tím se člověk jako asi osvobozuje, je víc pak hravej a přenáší se to i třeba do té práce, že takový uvolněnější. Zkouším zbavovat tělo nashromážděných škodlivin, když měsíc ubývá, doplňovat, co tělu chybí, když měsíc dorůstá, aha, sázet kytky, když je luna v paně. Tam jsem se ztratil.
Tak to víš, no, tam do té ezoteriky patří spoustu odvětví a to zrovna tohleto, tak to se týká asi spíš jídelníčku. Jo, to je o jídle. Takže to je o jídle, takže to já jsem si, já nevím, nastudovala ajurvédu, čínskou medicínu a různý jako věci a vždycky, když potřebuju, tak si prostě, já nevím, otevřu jako ten šuplíček a z toho si něco vezmu. Jako máš ty znalosti a pak je prostě umíš použít a umíš je i kombinovat. Počkej, co sázíš za kytky? Když je luna v paně teda. Hele, to je jako dobrý sázet ty kytky, když je luna v paně, protože oni se jako líp chytnou, to je dobrý pro ty kytky. Jo, takhle. Teď nemám zahrádku, nesázím nic. Jo, takhle. No. Kdy je luna v paně? Tak to máš samozřejmě diář, který to tam má vyznačený každý rok. Jo, takový ty dny, jak si tam píšeš, jo. Ne, no tam už je to vytištěný, to je každý rok trošku jinak. To už jsou lidi, kteří to za tebe jako vyrobí, vytisknou a no tak. Prosím tě, taky jsi nosila měsíční kámen, to taky pomáhá. Měsíční kámen, ten prý pomáhá od toho, že jako tak upoutá pozornost, že pak na tebe ty lidi necivějí. Na tebe? No, že civějí na ten kámen. Jezdíš MHD? Samozřejmě. A když máš měsíční kámen, tak se tě nevšímají? No, já jsem to tak zkoušela. Ano. A úplně to nefungovalo. Tak jsem se na to vykašlala. Ale ty ostatní ezoterické věci ty fungují. Ale tak jako... Já ne, se ptám, já s tím nemám takový to. Já to neschazuju, vůbec ne. Samozřejmě, že fungujou. A ty hodně cestuješ, ne? Tak teď jsem docela hodně cestovala, no, v rámci té práce. A v zimě se mi teďko podařilo vždycky si vzít volno a jela jsem někam do Asie. Teď 2 roky za sebou to byla ta Srí Lanka. No a co takhle do Sýrie? Do Sýrie, tam to nevypadá, no. Tam to nevypadá? Době. Ne, ne. Kolikrát jsi tam byla? Nebo asi všichni vědí, že pokud máš oči, že jo. Ale i když to nemáš a ráda. A i příjmení. I příjmení, no. Mimochodem překladu Ježíš. Ale? Isa. Isa Ježíš? Jo. Že ti dali Maří Magdalenu? No, protekce. Udělej takhle. Jestli by to nešlo, no já myslím, že by to klidně mohlo být, trošku by to bylo takový upgradeovaný. Kolikrát jsi tam byla v Sýrii? No, jako dítě jsme tam jezdili každý rok vlastně, byla jsem tam křtěná, jezdili jsme tam na prázdniny a pak nastala nějaká pauza asi od mých 7 let do nějakých 18 a já jsem se rozhodla, že obnovím ty rodinné vazby, tak jsem tam odjela v 18 vlastně sama. Myslela jsem si, že všechno bude tak jako zapomenutý a přijela jsem na letiště, přijela mě přivítat celá rodina. To je kolik členů zhruba? No, přijeli 3 autama. No tak. a všichni jsme začali brečet a všechno se to tak vyplavilo a bylo to nádherné setkání a od té doby jsem tam pak opakovaně jezdila právě, než začal ten konflikt. A ty umíš syrsky nebo nějak? Šuej, takže ne. Počkej, tohle si objednávám v čínských restauracích, ale... To znamená trochu. Trochu to znamená. Šuej. Tatínek neučil. Tatínek nás bohužel nenaučil, no. Takže jste konverzovali anglicky, nebo? No, tatínek mluvil špatně česky. No to jo, ale když jsi přijela tam. Anglicky, tam všichni anglicky. A věděli, že jsi v Čechách ta slavná chalička? To víš, že jo, to oni mi drží palce šíleně moc. Takže až tam skončí válka, tak se tam přijedeš no, se podívat. Doufám, no, doufám. Doufám, že skončí válka brzo. Prosím tě, kromě teda Bárový, co tě ještě čeká? Závěr léta asi strávím na Slovensku, kde budeme dodělávat film Všetko lebo nič. A ten co to je? To je komedie, podle knížky Všetko lebo nič. To je originální. A ty tam hraješ česky nebo slovensky? Česky, všichni mluvíme česky. Podle slovenské knihy to točíte na Slovensku, ale mluvíte, ona jako Slovenka mluví česky. Točilo se to částečně tady, je to taková jakoby koprodukce, hrajou tam český herci, slovenský a polský. Takže na Slovensku tě někdo předabuje? Zřejmě. Opět. A nový divadlo? Já jsem se rozhodla, že spíš chci filmovat, tak uvidíme, jestli mi to bude vycházet. Jo, jako že by si hrála, ne? Že by si natočila vlastní film. No, že bych hrála spíš teďko ve filmech, že si dám od divadla pauzu. Teď mi i skončily nějaké věci na Palmovce, někde ještě dohrávám, ale jsem alternovaná, tak to nechávám bejt. To jsem ti chtěl poděkovat, že dneska se stejně nechala alternovat, tak jsem mi slibovala. Ano. Říkala, možná přijdu nebo přijde alternace. To ještě uvidíme. Tak byste tady měli krásnou Kristýnku Lišku Bokovou, no tak to by bylo super. Já jsem byl rád, že jsme tady měli krásnou Kláru Isovou. Jestli můžu poprosit, ona se na to potrpí, kdybyste mohli, jo, prosím vás, ne, ona se na to dost potrpí, jo. Prosím bych všechny, ano, ano, můžeme přidat. Děkuji. Děkuji.
We'll be right back.